Takže pane Jamal, pan váš kamarád, pan Shelby tvrdí, že nemá ženu. To je blbost. To se zajímá, ona je mrzka. Pan policajt, ona je mrzka. No to, já vás pošlu do vězení ještě dneska, jako. To je blbost. Takovýhle výslech ono, jsem teda. No, to ona je mrzka, on se zajímá, nechce přiznat jíma, větě. Aha. Jo, jasně. Tak já nevím, jako celá vaše výpověď je prostě jedna lež. Ne. Takže koukejte začít mluvit pravdu, nebo vám jako říkám, že vás zrujnuju. Ne. Čili zase spadím z postele? Ne. Jako, tak mi tohle vysvětlete, jako. Já jako nevím, co s váma, jako. Tak vy si ze mě tady jenom a čistě děláte prdel, jako. Jo, celý ten příběh, nebo jo, ve vašem případě je to jenom vymyšlený příběh, to není výpověď, to je příběh. Jo, to je pohádka o Karkulce, jako. Rád, že vy jste šli na hřiby místo, jako. No, ale na chyba vlk. Takže jako co teda? Takže odkud jste jeli? Z Bahoty, jo.